Čaute lidi, vítá vás Motokoště a dneska si dáme první video a to bude unboxing tohoto motorového kitu. Tak já to tady půjdu rozšmyknout. A je tyto blbince. Tak teď to rozešmyknu tady. Je to 80 tuningová verze od značky Sunway. Tak u nás. A budou různě vycházet videa jako jízdy a jak to ještě sestavíme, jako složíme a takový videa. Tak máme tady vycpávku. Jo, náhodný igelit. Něco, to asi má být faktura, to já vůbec nevím. Další vycpávku. Tady máme nějaký, jakože štítek. Jo, tady jak se to skládá. Různě spojka, no prostě návod. Další vycpávka. Tak, teď se to tady otevře. No jako je v tom celkem mordel teda. Ale to vůbec nevím. Tak první vezmeme toto. No, tak jsem to vzal se chcípákem. Tady máme karburátor. Já ještě ho vytáhnu. A nebo radši ne. Je to v sáčku nebo ne? Nečekal jsem, že k tomu bude rovnou takovýhle filtr teda. Jsem čekal, že tam bude takový ten otevřený, takový ten. Nice, tak to je plus. To hodím tam. Mám tady takovouhle folii. Tak, folie je sundaná tamto. Jako je to velice hezké. Jdeme se podívat na další věc. Máme tady spojku. Jak to funguje. A už to chápu. Jo, to je spojka. Máme tady dva. OK. Máme tady gripy. To je grip, ten. Jak to funguje. Jo, tady ty gripy, prostě obyčejný grip. Prostě na plyn a prostě na druhou stranu. To bude asi držák na výfuk. Objednal jsem si k tomu takovouhle mrysk svíčku. Mělo by to tam sedět. Takováhle prostě mrysk. N17C. Česká. Stála nějakých necelých 100 korun. Máme tady výfuk. Tady mám takový výfuk. Ten je velký a je celkem těžký. Takovejhle výfuk. Jako je z celkem dobrýho kovu teda. Prostě. A má být prý, že hodně hlučný, tak na to se pak v příštím videu podíváme. Toto jsou kabely. Toto je myslím od spojky. Nebo já nevím. Tady máme trysky a takový do karburátoru. Tady máme napínák řetězu. Jo. Tady máme chcípák. Prostě obyčejný chcípák. Tady máme řetěz. Ten vypadá jako celkem tak divně nekvalitně. Tady máme asi těsněný pod výfuk. Ne, to bude pod karburátor. Tady. Tak toto je návod, jak to asi sestavit.
máme tady teď nějakou vycpávku. Tak máme tady nádrž asi určitě. Tak, takovouhle nádrž, která je teda hodně hezká. Tyjo, ta je úplně luxusní. A já si pak časem stejně koupím větší. Tak ji tady odložím. Tady máme CDI, nebo jak se to jmenuje, zapalování prostě s 5. A teď to nejlepší, teď ještě. Samotný motor. Já ho vybalím zatím. Já to vezmu ten stojan. Dám ho níž. To hodím pryč. Jako vypadá to hodně pěkně. Jo, vidíte na to celkem v pohodě asi. Tak tady máme zapalování. Tady máme to od výfuku, teda já jsem blbej. To je od karburátoru. Tady prostě tak to bude karburátor. Máme tady rovnou štítek nějaký. Jak se na to dívám. Tyhle, to je takový divný. Rovnou štítek. Tady toto máme na připevnění k rámu kola. Jako vypadá to hodně hezky. Tady máme spojkový to. Nechápu, jak to funguje, ale OK. Co se má přidávat takto, což já vůbec nechápu. Tady máme těsnění pod výfuk. No, tady vidíme hezky píst. Jako třeba v Mach měl ten píst hodně jako takový hrubý odlitek, ale tento je fakt jako celkem hezký. Jako je to nějakou barvou natřený, nějakou šedou, ale nevypadá to vůbec zlá, tady je to jemně ta barva popraskaná, ale jinak je to celkem v pohodě. Tak asi jdeme na další věc, jsem to tady celý asi ukázal. Jo, tak jak vidím, tak tady máme rovnou jako na boost bottle, nebo jak se to jmenuje. Tady tuto věc. Ale to stejně já nebudu potřebovat, protože já to asi kupovat nebudu. Mám tady rozetu ještě. Ale jako to je hezká teda, no tak teď vidíte mě a i kameru. No tak teď už musí být ošahaná hezky. Já se podívám, co tady ještě je dál. Jo, prostě svíčka. Svíčka nějaký pružiny. Víčko od toho. Od nádrže. Co tady dál? Jo, toto je na připevnění k zadnímu kolu. Tak to bude něco teda. No, teď to bude na stole, už to vidím teď. Jo. A toto tam 100% dávat nebudu. A to je kryt řetězu. Okay. A jenom chci ten
na tu svíčku. Tady tuto hodím rovnou někam pryč. Ale asi si ho nechám jako na rezervu, kdyby tato nějak jako se něco s ní stalo. Ty vole, ona je hodně větší. Jako tato je o něco delší, ten risk. No a to asi nebude ničemu vadit. Tak já to tam zkusím dát jen tak jako. Ty vole. Do prdele jsem si odřel rozetu. To jsem teda hodně chtěl. No tak to mě posad. No tak jak vidím, tak máte a tu matku o něco menší, no. Jak to, že to tam nejde dát na tuto lápu? Jo. Čekejte chvilku, já si jenom vezmu takovou speciální věc. Kurva. A to musím jít nastalo. Já jsem zkusil namazat trochu ten závěr, jako ty svíčky, protože to tam třeba že vůbec nešlo dát. No, tak to asi bude všecko k tomuto videu. Tak v příštím videu to se skládáme a otestujeme. Což bude asi nějak za týden. Čo, já nechápu, jak funguje ta spolka.
Jo, ty šrouby jdou hodně dobře, tam no. Ještě tady máme rozetu. Nebo jak se to jmenuje. Prostě toto. A chci se ještě... Tyjo, ten výfuk jsem teda čekal, že bude o hodně větší. Mě ještě zajímá, jak se tady připevňuje jako toto k tomu. Jo, toto bude tady takto. Jo, asi takto, logicky. Ne, tak logicky takto. No takhle, tak toto bude. Toto, no to stojí sama dopínat. Jako vypadá to celkem v pohodě. Jako není to nejkvalitnější, ale zase to není úplně nejhorší. Tak a pro toto video by to bylo všecko. Tak zatím čau.